Po čtyřech dnech strávených v Kusku odjíždíme do Puna. Naším cílem je jezero Titicaca, které je rozděleno mezi Peru a Bolívií. Cesta do Puna se dá absolvovat třemi způsoby. Letecky, let trvá zhruba hodinu, nebo nočním autobusem, cesta trvá 9 hodin a jede se v noci. My jsme zvolili třetí variantu, 10-hodinovou cestu takzvaným turistickým autobusem, který má na cestě 4 zajímavé zastávky. Lístek na tento autobus pro osobu stojí 600 korun českých. První zastávka je kostel San Pedro de Andahuaylas. Je považován za jednu z nejkrásnějších náboženských staveb v Andách. Druhá zastávka byla v komplexu Rači, který je domovem zemědělských teras, umělé laguny a jinských domů, chrámu boha Viracocha, poutního místa v době Inku. Přesunuli jsme se do Abra La Raya, přírodní a politické hranice. Sami stojíme ve výšce 4400 metrů nad mořem. Díváme se na impozantní horu Chimboa, tyčící se do výšky 5300 metrů. Náhorní plošina Altiplano je druhá největší na světě. První je Tibetská plošina. Zaujímá rozlohu neuvěřitelných 170 000 km čtverečních a pohybujeme se na dvořské výšce okolo 4400 metrů. Poslední zastávkou byla Pucara, kde sídlila starověká civilizace, která se objevila na těchto vysokých pláních před 2000 lety. Přijeli jsme do Puna, města, které se nachází na břehu jezera Titicaca. Má přibližně 140 000 obyvatel.
kečuánštině se vyslovuje Titicaca, je jezero v centrálních Andách. Západní část jezera patří Peru, východní část Bolívii. Je považováno za nejvýše položené sladkovodní jezero na světě. V dávných dobách byla tato oblast domovem pradávných kultur Inků, jejichž potomci zde žijí dodnes. Tento trip trvá asi 4 hodiny a stojí 170 korun českých. Nejpěknější na Titicaca jsou ostrovy Los Uros, kde oplovoucí rákosové ostrovy. Žijí na nich indiáni, kteří o sobě tvrdí, že mají černou krev. Podle legend černá krev chrání před chladem vody z jezera. Ta mívá většinou teplotu okolo 13 stupňů. Jezero Titicaca skrývá 5 desítek ostrovů kmene Uros, které doslova plují na vodě. Vrstvy rákosu jsou skládány přes sebe až do výšky 1 metru. Spodní vrstvy logicky ve vodě postupně unívají, takže život několika set místních obyvatel rámuje věčné doplňování horních vrstev. Aby ostrovy vlivem větru neodplouvaly kam nemají, jsou ze spodu ukotvené silnými lany. Na nich tady stojí jen pár chýší, samozřejmě také z rákosu, který je tady hlavním stavebním materiálem. Nejnaštěvovanější je ostrov Huacavaca, to je ostrov, na kterém právě stojíme. Okolo malého náměstíčka stojí stánky, ve kterých místní ženy turistům prodávají ručně vyráběné suvenýry, dále pak klasická obytná zástavba, kde místní žijí, a dokonce je tu rozhledna a kostelík. Místní indiáni od jezera Titicaca věří, že svět se zrodil právě tady. Podle jejich představ, kdysi dávno slunce vystoupilo z vody jezera, odrazilo se od ostrova slunce a vyskočilo na oblohu. Později z jezera vystoupil také bájný náčelník Manco Capac. Jednou museli odejít hledat novou domovinu, kterou po dlouhém putování našli na místě dnešního Cuska. Tam založili říši Inků. Thank you.
Ceny jídel v bolivijských restauracích jsou velmi příznivé. Za oběd v restauracích zaplatíte zhruba 25 bolivianů, což je zhruba 75 korun českých. Hotel Cordelius. V tomto hotelu v Punu jsme zaplatili za jednu noc 700 korun českých. Po pár dnech strávených u jezera Titicaca se přemístíme do Bolívie.